pustíš. Tam mám. Uživil. Na to. Ty pěště. Oh yeah! Ding ding. Jdeš, Jida? No. Давай, neboj se. Neboj se. Ha? Bacha, Šída. Můžu? Šída má takový štěstí, že se nám propadne. Holinka má byla, to je západne. To bylo jak to nebylo jako nápadný. No jo, nemají doma na vodu, no. Se jdou. To ona jim začala. Ty máš blůník? Můžu? Na to znám. Okay. Jo, ano, ty nemáš taky. Máš to? Jo, jasně. Ty jsi zabil. Skoro jo. Ty nemáš moc velký boty. Mám docela dost. Mi polil boty, ty zmrde. Hej, ale nech to video puštěný. Jo, to mám, ale já nevím, jestli tam je úplně celý vidět, jak to spadne. Na mě nemá. No, si nějak tak. No, že jsi to neměl pobět. Vidíte toho, tady jsem se propad, lidi. Ty to máš? To je borec. Hej, mě teplo v té botě. Ještě jsem si úplně nezal. I'm gonna freaky like me, freaky like me. A už zase jdu. A musíš si rychle, nespíš na to stát. Musíš sekunda pryč. Máš blůník?